Jardo, první dojmy po zápase? Prázdnota, zklamání. Hráči sešli za nějakým snem, který jsme za cestou, kterou jsme si vytyčili před 2 rokama. Ale musíme se z toho otřepat a zítra se hraje v Oberhonce, je to kov. A jak lidi mohli vidět, tak je to složitější a složitější tu medaili získat. Takže proto obecenstvo dneska, co tady předvedlo, stojí za to tady znova, je to nechat srdíčko a nechat medaili doma. Byli jsme lepší, ale dopadlo to, jak to dopadlo? Tak lepší. Hraje se na góly, nedal ho ani jeden ze soupeřů, prohráli jsme na trestní střílení a nezbývá nic, než pogratulovat soupeři, vyhráli dneska, my jsme ty poražení, takže musíme se z toho třepat do zítřka. Jaká byla volba těch 5 vyvolených na samostatné střílení? Tak samozřejmě jako trenéři procházíte tou střídačkou a to už se ani neptáte, to je mluva o očima, poznáte, kdo si z těch kluků věří, kdo ne. Vyšla z toho tato pětice, 2x jsme mohli to zakončit, to se nepodařilo. Takže bylo to volba očima, prostě věděli jsme, který hráči se na to věří. Oba dva gólmani si zaslouží velké díky. Tak Lukáš byl obrovsky zklamaný po zápase, sklesli tam, plakal ruhu a já si myslím, že on dneska udělal úplně to maximum, co v té bráně mohl udělat. My jsme to měli rozhodnout té základní hrací době v prodloužení tyčka 15 vteřin před koncem z akce, kterou jsme naprosto těm hráčům nakreslili, to splnili do puntíku, ale chybělo štěstí, Fejfej rozhodující nájezd, břevno. Takže Petrík samozřejmě výborný výkon bráně, ale dneska teda ty tyče měl kompletně postavený. No. Určitě byste si přáli zaplněnou arénu. Tak už tohle byla paráda, co si můžeme víc přát. Pro řadu těch kluků to byl i splněný sen. My jsme byli překvapení z toho, že ty hráči se s tím popasovali. Stalo se nám tady, že by někdo selhal psychicky, jako by to rozhodilo. Takže když zítra přijde 5000, tak my budeme spokojení a doufám, že jim to vrátíme zase výkonem, aby měli z tohle šampionátu dobrý pocit.